Budova Galerie moderního umění v Hradci Králové prochází razantními stavebními úpravami a výrazně mění svoji podobu. Rekonstrukce se dotkne celého objektu a protože je budova památkově chráněným objektem, musela být konzultována s památkáři. My jsme se v dohodě s památkářema, že nás povolejí ty tři podlaží horní vybourat na tu nosnou konstrukci toho železobetonového skeletu. Otočit vlastně systém osvětlení, to znamená osvětlit to zvevnitř přes ten světlík a těma panelama my zakryjeme v okna a de facto se nám z toho stane třípatrový velkoprostor, prostě, kde bude a vzniká z toho galerie, z objektu, v kterém v životě galerie nebyla, nebyl na to ani koncipovaný. Ve dvou patrech opravené budovy bude stálá expozice moderního umění, v dalších budou prostory pro krátkodobé výstavy. Po rekonstrukci tady vznikne například i grafický kabinet. Rekonstrukce tohoto výjimečného objektu postupuje podle stanovených harmonogramů. Rekonstrukce probíhá dle plánovaného harmonogramu. Samozřejmě, že nás překvapilo pár věcí na stavbě, tak jak vlastně ta stavba se odstrojovala, tak jsme nacházeli spoustu památkářských prvků. Ať už to bylo tady ten prostor pokladny, který byl zaplentován nějakýma deskama, anebo štuky ve druhém nadzemním podlaží, které byly pod nánosem různých maleb, nátěrů z doby socialismu. Investorem je Královéhradecký kraj a na rekonstrukci padne téměř 100 milionů korun. V plné kráse se opravená budova Galerie moderního umění ukáže veřejnosti v roce 2016.